Zoo Ústí nad Labem patřila a patří mezi tradiční české zoologické zahrady a také mezi nimi zůstane. Právě tak vykročilo nové vedení Ústecké zoo v čele s ředitelkou Ilonou Kšenkovou a představili novou vizi směřování zahrady v příštích letech. Novou vizí Ústecké zoologické zahrady je vystupovat nadčasově a v podstatě všechny nové expozice, které budou vznikat, budou koncipovány tak, aby důstojně prezentovaly chov zvířat v lidské péči a zároveň, aby všechny nově vzniklé expozice byly napojené na přímou ochranu konkrétních druhů zvířat ve volné přírodě a samozřejmě významným hlediskem bude i edukace, vzdělávání a komfort směrem k návštěvníkům. Je vidět, že to jsou odborníci na své úrovni a moc za to děkuju, protože takovouhle sestavu odborného týmu si myslím, že zoologická zahrada ve své minulosti nikdy neměla. Věřím tomu právě té sestavě toho odborného týmu, že budou velmi nápomocní a že posunou tu zoologickou zahradu přesně tam, kam jí město chce a kde ji i občané rádi uvidí. Aktuálně řeší Ústecká zoo problém s pozastavením plnohodnotného členství v Evropské asociaci zoologických zahrad a akvárií na základě nedostatku v zařízení pro chov slonů, orangutanů a dalších primátů. My do budoucna víme, že tyto druhy nebo orangutani budou muset zoologickou zahradu dočasně opustit a po výstavbě nového chovatelského zařízení se tento druh bude moct do zoologické zahrady opět vrátit. Naším cílem je udržet všechna chovaná zvířata tady v co nejvyhovujících podmínkách. Ústecké zoologické zahradě se bude snažit pomoct i město k naplnění svých plánů, a to hlavně finančními prostředky. Město samozřejmě se bude snažit udělat pro to maximum, aspoň já se o to taky budu prát. Je to ten fond záchrany rozvoje zoologické zahrady, kde teda minimálně z každého rozpočtu každý rok bude 20 milionů, je to minimální částka. Takže já bych byla velice ráda, kdyby se mi podařilo a budu se o to velmi snažit, aby do toho fondu přiteklo víc než těch minimum 20 milionů. Zoologická zahrada v Ústí nad Labem připravuje přestavbu některých pavilonů. Chce tak zajistit lepší podmínky pro chov zvířat. V příštích letech by tak měl vzniknout například koňský prales pro 3 druhy primátů, sloní pláně nebo chovné centrum pro outloně malé. Pro regionální televizi Ústecko, Renáta Filipi.